Tak já vás vítám zpátky. Další duel nás čeká, Gunrunners si moc neodpočinou. Budou muset se oklepat z poslední prohry a tentokrát nastupují proti týmu Erinnes. Papírově by to mělo být o něco málo slabší tým, ale my víme, že Erinnes má svoje kvality a je to hlavně tvrdý engage, který je velice efektivní z jejich strany. A jak se s tím zrovna Gunrunners vypořádají, protože jejich teamfighty jsme mohli vidět, že nejsou úplně stoprocentní. Možná je to změnama v soupisce, které Gunrunners dělají, přece jenom na souhru. Na takové úrovni je potřeba, aby tým... Zkrátka znáte to. Musíte vědět, co očekávat od toho druhého. Proto gaming housey, proto všechny tady tyhle ty profi týmy spolu tráví tolik času. Protože potřebujete znát své spoluhráče. A to samozřejmě platí i v našem ROG Masters. Uvidíme, jestli Gunrunners tedy podaří udělat nějaký progres v tomto duelu. Pick a ban fáze nám začne za pár minut. Jsem tady jenom něco odklepnul, já tady mám pořád, jak vidíte, buchtu, na kterou už mám teda hroznou chuť, protože komentovat mi stejně nepomáhá, vypadá to, že i za chvíli s ním. Ale to je jedno. Co si ještě můžeme říct předtím, než nám začne pick a ban fáze, samozřejmě Asus Finals. To je, oč tu běží. Jak by řekl klasik. Asus Finals, akce, která se bude konat 4. a 5. července za mnou v sále ve Svitavské fabrice, kde se na vás samozřejmě budu těšit. Nebudu už tady sám, samozřejmě, bude to velká show, my už teď ale jdeme do piku a banu. Takže poprosím, abych dostal dolů statiku. Zase. Prosím, nevidím piky. Rýže, save me. Děkuji. Je to tam. Kog'Maw jako první ban ze strany Erinnes, Azir přichází jako ban další. No a Erinnes rozmýšlí nad dalším banem, abych se nedivil, kdyby to byl Gragas. Je to Gragas, přece jenom. Je to asi ten absolutně nejsilnější jungler v současnosti. Nabízí týmu opravdu skoro všechno. Silnou agresi srovnatelnou s podobnou, kterou má Rek'Sai, zároveň je to primárně tank. Na účku má AoE damage společně s určitým crowd controlem. Champion má zkrátka všechno, proto je jednodušší ho prostě zabanovat, pokud se Erinnes nechtějí piplat s first pickem pro Keikyho, který by zřejmě měl být spíš na Rek'Sai. Keiky ostatně je spíš hráč, který se orientuje kolem těchto agresivnějších picků. Alistar dalším banem od Gunrunners, kteří banují spíš tady tyhle ty klasičtější hrdiny. Jsou to takový tradičnější bany, silní championi. Kog'Maw přece jenom není úplně ten ban, který vidíme často například i na světové scéně, každopádně AP Kog'Maw, proč ne? Pro Soula to může být zajímavá volba, ne ale tuhle hru. Sejuani je třetím banem, který přichází od Erinnes, to znamená, že Savior bude muset přemýšlet nad úplně něčím jiným a tady je jasné, že Erinnes budou chtít jít pro first pick Rek'Sai a proto si Gunrunners rozhodli tohoto čempiona zabanovat. Otevírá to ale okýnko. Ryze a Kalista. To je docela těžká volba, co zvolit jako první. Ryze. Rozhodně ne OP, naprosto vybalancovaný fair champion. Nejlepší rework, který dostal. Velice kompetitivně zajímavý champion, abych tak nějak řekl, jak říkají komentátoři, diplomaticky. Každopádně klíště radši volí pro sebe Hecarima a to moc nechápu, protože teď Gunrunners můžou mít jak Kalistu, tak Ryzeho. Teď je otázka, jestli to Derpy teda vůbec hraje, ale... To zase není tak těžký champion, to docela face roll, každopádně Ekko, další, na to jsem úplně zapomněl. Ekko je v podstatě v trojici těch hrdinů, jestli ho volí Savior do jungle nebo ne, těžko říct, my už víme, že Derpy má Irelia, to znamená Irelia versus Hecarim matchup. Ten Ekko do jungle je takový docela univerzální pick, ani bych se nedivil, kdyby ho tam Savior zvolil v ten moment. Co zbývá Jejkimu? Co zbývá vzít Jejkimu? Už tam toho za stolik moc není. Minimálně z toho God tieru už je všechno pryč. Ekko pryč, Gragas pryč, Sejuani pick pryč, Rek'Sai pryč. Zůstává samozřejmě Nidalee, zůstává tam Nunu, ale to už není ten God tier. Jsou tam samozřejmě i takový ty cheese možnosti, jako je Evelynn. Vidíme, jestli Jejky bude volit na druhou rotaci pro tým Erinnes Jungler a z té, tak jako Imi, jestli bude volit midlane, se kterou si ale ještě může počkat.
Kalista, to by rozhodně měl být pick, který přijde pro Neona. Rumborak s Dudlavem proti tomu, ale určitě budou mít co hrát. Je otázka, jestli například nechtějí pro Hidana třeba získat i Thrashe. Protože bychom opět byli svědky Kalista Thrash botlane a všichni víme, jak je neuvěřitelně silná. Nasus? To asi nebude. Čekáme, jestli přijde nějaký placeholder. Už víme, ano, přichází. Nasus je prosím pěkně Nautilus, to znamená, že zřejmě uvidíme botlane Nautilus Kalista, což je srovnatelný s Thrashem. Přece jenom Nautilus je taková verze Thrashe, která řekl bych, že míň otravná, ale víc vydrží. Evelyn, že by? Ten moment by to byl echo na midlane pro Soula. Fakt že jo, zřejmě ano, uvidíme. Soula hrát echo na midu, Evelyn pak půjde pro Saviora. Nakolik je to moudrá volba proti piku jako je Hecarim, a zvláště když Erines ještě nepikli svého junglera. Tím pádem ale když přichází pik Evelyn, je úplně mimo hru pik Nunuho. Jestli je proti Nunovi něco super efektivní, tak je to Evelyn. Vy chcete counter junglit a jak chcete counter junglit někoho, koho nevidíte. A zároveň, když hodíte slow, tak si prostě odběhne pryč. Tam to fungovat nemůže. Jarvan je jedna z možností. Samozřejmě ten pick, který není úplně top god tier, je ale stále ve hře a nabízí týmu hodně. Jimmy pak přemýšlí nad svou Ahri, jelikož Azir je zabanovaný AP Kog'Maw v taktéž Ezreal. Je volba, kterou Gunrunners berou pro svého Marksmana. Ezreal versus Kalista? Zajímavé, každopádně při nejmenším se bude dobře schovávat před Nautilem, že Arcane Shift mu může pomoct dostat se do bezpečí. To je otázka, jestli Dudlav znovu zvolí svého barda. Ani bych se tomu nedivil. Ani bych se tomu nedivil, kdyby proto znovu šel. Nevím, nakolik je to chytré. Opravdu teď netroufnu si tvrdit, jak by to vypadalo na botlince. V teamfightech by to ale mohlo být docela použitelné. Zvláště s Ekem, ta souhra je tam dost solidní. Přece jenom Eko potřebuje Zonyu. Je to champion, který potřebuje Zonyu a Dudlav mu ji tam právě s bardem může dodat. Aby ale tu Zonyu nepoužil i na lidi, na který nemá, v ten moment by to mohl být klidně katastrofický scénář pro Eka. Každopádně to se uvidí až v následujícím piku. Thrash je totiž taktéž volbou, kterou Dudlav může vzít. A já bych řekl, že tady by byla klidně i moudřejší. Stále nás ještě napíná. V poslední vteřině nakonec volí Morganu, což je counterpick do Nautiluse. Ono jde svým způsobem zahrát tak, aby Nautilus přes i přes Black Shield mohl dát účku, protože pokud neprobíhá vyloženě maxování toho Black Shieldu, což Morgana ani pořádně dělat v podstatě nemůže, pokud chce být použitelná v ostatních ohledech, tak stačí přerotovat kombinaci kotvy, to Dredge Line s tím Ečkem a ono je to pryč. Náboří se tam nějaké basic ataky se dvojitým Bčkem, což je extra magic damage a najednou bubla pryč. Můžeme nahodit účko, přijdou další. Crowd control v podobě stažení Kalisty hozený Nautila dopředu a Dudlav může mít problémy. Jestli to ale takhle zvládnou Erines zahrát a jestli Gunrunners vůbec dají příležitost, to je samozřejmě věc druhá. Tady už vidíme finální picky, které přichází. Ani jeden z hráčů už nemusí váhat nad tím, co zvolí, protože všichni moc dobře ví, co budou hrát. Takový nejzajímavější matchup, na který byste se rozhodně měli soustředit, bude midlane. Echo versus Ahri. Tohle je matchup, který je hodně založený na skillu a hodně bude záležet na tom, jak se Soulovi bude nacházet, nebo dařit nacházet účka hlavně proti Imimu a Jakimu, který bude mít spoustu možností s Jarvanem Hogangnou. Jarvan je extra efektivní midlane gank pick. Vemte si, Jarvan má knock-up na relativně krátký range, ale midlane je krátká linka. Tam on může přijít do keře, udělat dva kroky z něj ven a už nachází kombo skoro přes celou midlane. Není moc šancí, jak se midaři dokážou bránit proti Jarvan picku. Docela je zachraňuje jenom to, že jsou long range. Unlucky. Unlucky, protože Soul hraje Eka. Ten není high range. Tam bude muset hodně dávat bacha na své cooldowny, jestli použije nevím jak se to jmenuje, ten kruh, pro VTVčko, společně se skokem dopředu, v ten moment by
neměl ani bez účka, pokud ho nebude mít už připravené, pokud třeba nebude level 6, najít escape z gengu, který dá jejky. Ani Flash by mu nemusel pomoct. Zopádně volí agresivně Ignite, vůbec se toho nebojí, proč taky ne, přece jenom Echo je asasin. Tohle bude zajímavá řežba, vy nikam neodcházejte a za 3 minutky na Summoner's Riftu se podíváme, jak souboj mezi Aerynes a Gunrunners dopadne. We'll be right back.
Hurá do dalšího zápasu mezi Erines a Gunrunners, který nám začne za pár vteřin. Hráči se již připravují, já jsem samozřejmě rád. A celá produkce Hitpoint.cz určitě taky, že se díváte. Přestože jsem tady dnes ponechán úplně sám. Já mám si srandu, mám se o 500 kamarádů na Facebooku. Takže nebojte, nemusíte mě litovat. 30. vteřina nám právě odbyla, to znamená jediné. Vítejte ve vyvolávačově žlebu. Ještě jsem se to pořád ani po těch letech naučil. Hráči už nám začínají vardovat řeku, což v 35. vteřině je docela brzo, to vám nebudu lhát. Ale tak co? Proti gustu žádný disputát. Erines. Dva hráči, respektive dva tankové, nebo dva hráči, kteří by měli plnit role tanka, čekávají poblíž ve dvou keřích. To dává ale šanci tady položit vardu od Derpyho docela hluboko. A vůbec o ní neví. Erines, nebudu mít ponětí, že něco takového tam můžou vymýšlet. A jestli se bude snažit Derpy tam třeba trošku poškodit, klidně samotného junglera týmu Erines, protože předpokládám, že klíště se bude pokoušet o nějaký ten camp na levelu 1, aby získal nějakou výhodu. Cenom Irelia v tom není úplně nejlepší. Dělat se ten camp na levelu 1 za Irelia, to asi moc nechceš. Určitě to ale bude chtít dělat klíště. Toho tedy může využít Derpy, jak jsem jí říkal, zkusit trošku pohrozit Jakimu, který bude zřejmě začínat na blue buffu. No a sledujeme trojici z Gunrunners, kteří zatím pomůžou Saviorovi zabít první kemp. Svůj vlastní kemp ale bude mít Neona Hidan. To mohlo trošku mrzet Rumburaka a Judlava. Budou muset hned ze začátku začít pracovat s Linkou tak, aby z toho vyšli co nejlíp. A Jakey zatím bez jakéhokoliv kontestu ze strany Derpyho, který je úplně v klidu na topu a nechává být kemp kempem. No, on už se vrací, dostává ale hned Dark Binding, Rumburak tím pádem přijde na dva basic ataky. Jeden jde do Neona, druhý jde do Hidana, ještě Mystic Shot na cestu, který bohužel pro něj netrefil. Tak či tak, dobrý start pro Gunrunners, kteří nezískali kemp, ale dokázali napušovat Linku tak, že i když Erines mají level 2 dřív, vůbec nic se nebudou. Stihnou tedy alespoň sparmit miliony pod věží, nic extra nezískají. Hidan se teď postavil před Neona, který si nechal dát Dark Binding a Judlav zatím nachází jeden skillshot za druhým na Maxmana týmu Erines, což je samozřejmě skvěle pro Gunrunners. Pokud se tohle konec konců podaří někde v teamfightech, tak je konec. Že Judlav to tam trefí, tam přijde true shot od Rumburaka. Nalepí se na něj Derpy se Saviorem, ani tam nebude potřeba Soul. Kalista půjde velmi rychle dolů. Co jí může zachránit je Hidan, který získává level 3, přitahuje se na Rumburak a ten má ale svůj Arcane Shift, tím pádem odskakuje pryč a ještě Deon se snaží vyprovodit dvojici z Gunrunners životama dolů, což se mu daří částečně. Používá svou potku a tím pádem může farmit dál s menší výhodou, kterou získali, hlavně díky kempu. Savior ganguje midlane, slow aplikován na Imiho, ale ten si držel dobrou pozici a nenechal se vybejtit. Šikana, kterou zatím zažívá Soul, zůstane bez potrestání. Zřejmě, jako ještě nemá tak velký range a to dává docela prostor Imimu ho poukovat, ten se ale tak moc bojí, že dostane damage od toho léka. Že radši ani neskáče dopředu a tím pádem Jakey je ten, který musí přijít, aby Soula trošku potrestal a to se mu daří. First Blood přichází pro midaře týmu Erines Imiho. A přesně tohle je ta situace, kde má začít mluvit Mozy, ty jeho chytrý věci, kterým já nerozumím. Jenomže Mozy tady není, takže já jenom přepnu hlas a budu se tvářit, že tomu taky rozumím. A to je přesně ono. Tam měla být položená varda, protože v tomhle timeru Jarvan mohl jít gank. A to se taky stalo. Nicméně varda tam nebyla a tím pádem jsme svědky toho, co se stalo. Soul midař týmu Gunrunners by si na tohle rozhodně měl dávat pozor. Tohle by se nemělo opakovat. Tohle jsou gangy, o kterých jsem mluvil na začátku. Jakey pokaždé, když přijde na med, nebude tam Varda, nebude tam Savior, Soul nebude mít účko a ještě nedej bože použije agresivně své spely dopředu, což teďka udělal. Tak prostě zemře. A buď jít do báze a koupit Sidestone, což na medu úplně nechceš. A nebo zkrátka poprosit Saviora o pomoc.
nehrát agresivně. Deathwatch prostě nejde hrát na midu agresivně. To říká meta, to říká League of Legends. O tom je midlane založená. Spoustu midařů by vám mohlo vykládat. A tím Neon s Hidanem udržují agresi na botlince. Rumburak jenom farmí, co se dá, zatímco Dudelove stojí za ním. Jíme za Soulem na midu. Opět ty stejné trady. Soul opět musí pro to, aby midlane neprohrával, používat své spely agresivně. A to znamená, že už tam je Jejky. A Jejky už to tam zase rozjíždí. Tentokrát si Soul dává pozor, ale na pozici a má dokonce svůj skup. A tohle je to, o čem jsem mluvil. Najednou byla linka pošnutá a ten gank nevyšel. A takhle by to mělo vypadat pořád. Damage sice nějaký na Soula přišel, ale ne knock-up. Knock-up by znamenal charm a to by znamenalo kill, i když Soul měl svůj flash, který minule ani nestihl použít. Tentokrát bude v bezpečí, zatímco Savior se snaží farmit klidu svou jungli, tam ho nachází Jejky, který s ním chtěl ještě vytradovat. Smite ale zajistil, že Savior to udělal docela fair trade. Tím pádem Jejky nic moc nezískává. Botlane stále rukou Airiness. Kteří hrajou hodně agresivně, cpou se dopředu. Tohle je místo, kde by se Savior měl ukázat, ale co tam bude dělat? Co tam ukáže, no? Tak gratulujem. Přišla Evelyn. A dál? Dál nic, že jo? Protože Evelyn zatím toho moc neudělá. Proti takhle silné botlince? Teď ona jenom přiběhne, Hidden dá slow a řekne ne. No tak Savior zas půjde pryč. Protože nemá tam to účko, nemá tam ten damage na to, aby ohrozila takhle silnou botlane. A pokud Dudelove opravdu netrefí nějaký dobrý Dark Binding na Neona a pár se jich mu už na druhou stranu povedlo, tak Savior nemá jak pomoct své botlince. Ať hledám, jak hledám, zkrátka tam žádnou tu cestu nenacházím. Soul, který už má své účko, se konečně může začít trošku objevovat někde jinde na mapě, může začít hrát agresivně a když to pokazí, tak prostě jenom zmáčknout Erko, protože takhle prostě Eko funguje, jo? Eko je champion, který je assassin, který má šílený damage, stun, bublu, já nevím co všechno, a když náhodou zahraješ špatně, tak máš tlačítko R jako restart a prostě všechno, co jsi udělal špatně, se vlastně nestalo. Protože ti to healne a kdyby náhodou ještě někdo šel za tebou, tak ho zabiješ. Jo, prostě výborný to champion. Velice odporučám, hlavně začátečníkům. Tím co klíště na topu proti Derpimu, zatím v pohodě trady pro Hekarima. Který má jenom svou botu proti Fae Chirelli, ale stejně Derpin není schopný proti němu vůbec nic dělat. Teď přichází Equilibrium, okamžitý all-in, ale Ignite společně s účkem od Derpiho, který to doderpil. A umírá pod náporem damage, který dává klíště. Bohužel Derpy nemá svou nejlepší hru. A tím co Rumburak dostává Ignite a okamžitý all-in Dark Binding, ale trefuje Neona a to zachraňuje situaci pro Gunrunners. Gunrunners se dávají i přesto na útěk, protože Neon krájí to jak švestky. A tady už je jimi, Spirit Rush dopředu, Orpale netrefuje nikoho. Bude chtít i tak skákat po Dudelovovi, přichází na pomoc zároveň i Soul, ale ten se vrací zpátky. Proč se vracel zpátky, to nechápu, ale double kill pro Airiness, teď jsem z toho byl docela zmatený. Imi našel solidní roam proti svému oponentovi a teď Soul chce ještě najít kill na Imim, který ale dává svůj charm a tady musí pojistit kill až teleportem Derpy, který Blade Surge Hit and Style kombinací ukořisťuje něco málo pro svůj matchup na toplince, který by teď měl být víc vyrovnaný. Jejky zatím pobíhá zase kolem midu, tam je Soul. Ale jestli je Jejky dost silný, že by se do něj mohl pustit sám, to bych si ani netrouf tvrdit. To opravdu asi ne. Předpokládám, že Warrior's Enchantment je na Jarvanovi. Který tím pádem pojede docela agresivní build, tímco Derpy se svým blue buffem začíná být na topu víc v pohodě poté, co umře 1v1. No a hned mu to možná zkazí Hidan. Nějaký pokus obejít ze strany klíštěte, který ale nepušuje linku a ale tak pušu jenom. A tam je Savior. Spatřený Pingvardou sice, ale je tam. A teďka je docela jasný, že když se klíště snaží nějakým způsobem nabejtit, tak by Gunrunners měl dojít, že je to bait, který přichází ze strany Hidana. Klíštěte ti dávají all-in, ale do Derpyho, ne do Saviora. Vůbec nevím proč, přece jenom
Ta Evelyn je daleko víc juicy, ale možná nám to vysvětlíme. Ten skáče dopředu, první kill by mohl získat na Evelyn, kterou charmuje správně. A tady je Jakey. Ten se pouští zase pod Erpim, Imi by měl pokračovat dál, ale nakonec nemá své cooldowny. Proto aby našel kill na Saviorovi a proto Derpy bude jediný, který zde umře. Neon, zatím hraje 1v2 botlane. Musí sfarmit, co to jde, protože nemá svého supporta, tím pádem nemůže vytvořit žádný tlak a farmit úplně volně. On má ale farmu úplně v klídečku. Podaří se mu sfarmit i většina minionů pod věží. Má srovnatelnou farmu jako Rumburach a killy, které přichází díky Hidanovi prezenci na topu, znamenají, že Erine se vyplatí tyhle ty rotato, které dělají. A tady Neon už se pouští do nějakých větších akcí, to stejné dělá i Judla, který trefuje, Stun byl vyhrán dopředu, Trušok baráš, ale hituje Neona úplně přesně, to znamená, že ten nemůže jít dopředu už, ale nemůže jít moc ani Hidan, protože tady přichází Jako, který mu dává stun a velký damage, jen přichází ho, vyžene pryč. Jakey se snaží ale něco vymyslet a o tady už je klíše, ten skáče dopředu, chce chytit alespoň dva hráče, ale Judlaf je ten, který mu nakonec vyplašuje ven, se tak jako Soulovi, který chce otočit situaci. Jakey tady tankuje tři hráče úplně sám, ale nakonec je schopný kombem ještě nabrat Soula, ten používá účko zpátky a to se mu vymstí. Savior přichází na botlane, ale trošku pozdě, už je po party. To je takový to, jak když přijdete do hospody a oni vám řeknou, že už nenalejou. Možná to ale změní Imi, který chce rozlejvat ještě velkou party. Opravdu se tady portili a už nakupovali? Zřejmě jo, ale Savior za to možná naplatí životem. Tam už ho totiž nachází Iran, dává mu snare a klíště ví, že z tohohle si odnáší svůj druhý kill úplně zadarmo. Co Derpy pušuje to plane, neměl svůj teleport připravený. Jme stále čeká v tomhle keři. Asi náhodou někdo ještě nepřijde. Nic moc, ale neděje, Neon zatím pušuje midlane dál a tohle je dobrá situace, ve které Erines jsou. Teď dvojice z Erines, která je na botu, měla pušovat dál. Neon mohl pušovat, nebo pušnul, že jo. A mezi tím už se stihl vrátit i klíště na to plane. Z tohohle mohli Erines získat klidně dvě věže. Pána prstenů sice ne, protože Bimbo nehraje. Ale mohli získat dvě věže. Které by byly... v podstatě za jednu. Která padla na topu, ale když připočteme to, že Erines pozbírali hned několik killů na botlence, no neberte to. Každopádně. Zatímco Ime si bere blue buff, Savior zabíjí kraba. Za minutu se nám totiž spawne drak. To je situace, ve které budou chtít bojovat určitě oba dva týmy. Ragline, který přichází na Rumburaka, ten hledá nějaký escape a zároveň damage v podobě Mystic Shotu, nakonec Arcane Shift a jeden Mystic Shot je vše, co stihne. Situace se nám ale přiostřuje i na to plince, protože oba dva hráči se již blíží ke své Trinity Force. A to je Power Spike. Obou dvou. Tady přichází bait od Hidana, který dává all-in, zatímco Savior nachází damage na Hidanovi, to zároveň dělá ale i marksman týmu Gunrunners, nakonec Neon stahuje svého supporta. Co to udělal? Co to udělal? On letěl dopředu a umře na to. Rumburak si najde kill a stejně tak ale půjde k zemi, protože Jakey tam má svůj double. Derpy se připojuje na party, možná budou chtít společně s Ekem sundat i junglera týmu Erines, což se mu daří dost kvalitně a zatímco Imi skáče dopředu, Ignite by mohl usmrtit i Saviora, Derpy nakonec přežívá, stejně tak jako Soul a klíště s Imem, s tím nejsou schopni nic udělat, oba dva hráči, ale budou chtít pušovat dál, Soul ještě hledá nějakou šanci, jak by mohl snipnout třeba klíštěte, ale tam už to moc není, cooldowny nemá, musí se stáhnout od věže, Imi má dost životů. Fulala, tohle byly zajímavé točky, Hidan se hodil dopředu pod věž, když měl 300 životů. Tohle bylo docela sebevražený atentát, který se tady pokusil. Možná pomohl k nějakému killu, i když nevím jak moc výrazně, rozhodně jo, pomohl ke killu, ale Gunrunners, ne svému týmu. Tam to bylo trošku navíc, jak se říká, sportovním hledisku.
A zatímco Erin si rozjíždí draka, Gunrunner zví, že s tím něco musí dělat. Perfektní trušot baráže, tu je obě dvě krýčka a zároveň je Hiran, který zatím studuje Saviora. Ten se pouští po jejkým úplně vším, co má. Hiran se snaží najít charm, ale nakonec Dredgeline je to, co mu pomůže usmrtit Rumburaka společně s Neonem. Tady Gunrunner se snaží něco vymyslet, ale bohužel... Bohužel se nechávají odchytávat. Tohle je hrozná škoda. Co tady Gunrunners dělají a zase jsou to teamfighty, zase jsou to rotace a hlavně perfektní roam, který nachází Jakey a ne tak dobrý od Soula. Midlane je konec konců ten matchup, který nás zajímal úplně nejvíc a tady vidíte proč. Midlane měla tam party, když tam přišli jungleři, jinak se tam toho moc neděje. Co je ale podstatný, že Imi spláchne linku a jde někam. Jde pomoct, když jeho tým dostává dive, nebo... Spíš jde pomoct, když jeho tým divuje, to se stává častěji. A nachází tam kill, nachází tam double kill. Dobré charmy, podporu týmu spláchne linku, sebere creepy, pušnou věž. Pak přerotují k drakovi. Echo se ho snaží následovat, přichází ale později. Což od tak mobilního čempiona, jako je Echo, zrovna moc nečekáte, to je první věc. A hlavně tam toho nedělá tolik, co Ari. Můžeme se ale teď podívat zpátky k tomuhle teamfightu, který zřejmě Gunrunners i přes ztrátu svého Marksmana budou chtít rozjet, protože Hiran s Imem se splitnuli do Junpei Dark Binding o týmy. Na druhou stranu znamená, že Saviro nemůže pronásledovat jak chce, Imi jen tak nestrefil svůj charm a tady Derpy, opět Derpy, nechává se odchytávat, Jenucen flashnout, přichází na něj all-in a půjde hned k zemi, zatímco Hiran je stažen Neonem do bezpečí. A tohle byla výborná práce od Erines. Tohle byla parádička, co tady Erines zahráli. Tohle prostě, wow, to se mi moc líbilo, vypadalo to hodně jednoduše a ono to taky jednoduchý bylo. Jednoduchý to ale nebude mít klíště, který je od tří hráčů obklíčen, jak Judlap, tak Savior se do něj pouští, musí tím pádem backovat zpátky, Jakeym se mu snaží, ale pomoct za každou cenu, se snaží zastunovat Saviora, klíště ale ví, že jeho osud je spečetěna, zatímco Soul používá účko do bezpečí Jakey. Půjde k zemi. Tohle byly dva killy, které si tady Gunrunners odnesli a docela nešťastná situace, do které se klíště dostal. A Jakey jako správný kamarád přišel položit životy za něj. Abych se vrátil k tomu, co se stalo tady v těchto těch místech od Erines. Prostě viděli splitnutého Derpyho, využili toho, Nuklisa a stáli se zpátky. Teď Dudlap, ale tady nepříjemný face check přichází pro botlane týmu Gunrunners. To znamená jediné, double kill, který přichází. Adam se krásně zastavila hra. To je parádička tohleto. Jak nikomu neubývají minioni. A životy. A nevím, co se děje. Rejžo! Co se děje? Rejžo? Jo, kluci v režii stahujou blbosti. Dobrý, tak vypněte to porno a jdem komentovat, ne? Savior. Už zpátky. Všichni jsou zpátky. Hra se nám zase rozběhla. Jakey a Hidan běhají po midu dál. No a Gunrunners viděli, že mají šanci vrátit se do hry, hned poté se zase podařilo zahodit dva kily, ale to se ho odstává. Erines velice připravení na tento duel. Nachází důležité objektivy, nachází dobrý roam a je to hlavně Imi, který stojí za jejich úspěchem. No a další, kdo by mohl být v problémech, klidně bude i Derpy. Takže tři hráči týmu Erines mají mlsnej jazyček. Už tam na něj něco vymýšlí. Klíště dělá jako že neví, ale pušuje věž. A to znamená jediné, že hráči týmu Gunrunners se stahují. Navíc Imi už začíná opět roumovat. Až teď teprve to napadlo. Až teď je to teprve napadlo, chápeš to? A Imi běhá po celou tu dobu všude na mapě. A... A prostě... A prostě až teď je napadne položit ping ward na stranu. A každopádně teď se Soul pustil hodně agresivně dopředu, toho stojí účko. Hidan hledá nějakou šanci. Prostě ať to Erines dělají, teda pardon, Gunrunners tohle dělají každou hru, když enemy midlaner může nebo začne roamovat. Prostě jenom se položí ping wardy na kraje. Teď pak mají kompletní kontrolu nad tím, kam ten midař jde. Proto je ale potřeba taky silný jungler, aby ty ping wardy mohly krýt a to, že tam není Evelyn, tomu moc nepomáhá. Těžko říct, s čím tady přijdou.
Zatímco já se tady u toho objednávám pizzu, sledujeme, že Erides už hledá nějakou šanci na to najít kill. A možná to bude jméno, ale který půjde k zemi, protože to trochu přehnal. Shutdown jde pro Saviora a zatímco Klíště dostal, pardon, Jejky dostal svůj Dark Binding, tak Klíště se snaží ulovit alespoň Saviora, který půjde k zemi, a Erines nakonec byli schopni dělat takovou malou pomstu zemidaře svého, který hrál trošku agro a cípnul na odchycení ze strany Gunrunners. Tím pádem ale mají šanci bojovat alespoň 4-4, protože ztratili jenom svého junglera, který si pro kill musel flashnout Neona Hidan. Hledají nějakou šanci. Rumburak jako správný marksman a FK farmí botlane nějakou tu minutku ještě. Přece jenom. Teď se dost věnoval svému týmu na midlane, chce trochu dofarmit. Proti němu je 3-1-5 Kalista. Nejde o to, že by Kalista sama o sobě měla větší damage, a nebo... No vlastně jde? A nevím. Důležitý je, že... Potřebuje teď jemi. Potřebuje tam Trinity Force, potřebuje tam Iceborne Gauntlet, potřebuje tam aspoň Blade of the Ruined King, něco potřebuje teď dostavit. Měl aspoň ten druhý item za toho Ezreala, ten poke pak bude podstatně větší. Vidíme, že se vůbec nechce dávat do křížku s Neonemi přes miliony minionů, kteří byli poblíž. To znamená, že extra damage by přicházel v jeho prospěch i přesto. Pardon, si nechce hrát s Kalistou, která má Bloodthirster. Duelující ten, který mu dodává Lifesteal a štít. Kdyby to ale mohl být klidně trošku bait. Už je baráž použitá pro to, aby spláchnul rychle miliony, navíc Judlap je poblíž, který by mu popřípadně mohl pomoct. Ten má i exhaust. Neon, ducha přítomně, ale používá svůj... Nepoužívá nic, flashuje pryč, protože dostává exhaust a vypadá to, že začne velká party. Hidan používá své účko a stahuje se zpátky, zatímco teleport měl přijít ze strany Gunrunners, byl nakonec zrušen. Tady je zbytek Erines, se pouští po Rumburakovi, který půjde k zemi. A Erines chtějí jít dál, ale nakonec se stahují. Jeden kill jim bude stačit, protože za 5 vteřin je tady drah. A opět ta stejná pohádka od Gunrunners. 10 vteřin do draka. Tak co uděláme? Koupíme Pink Wardy. Rozjedeme draka? Uděláme tam nějakou vizi? Nebo... A nebo se prostě necháme odchytit? Necháme se odchytit, bingo. A to se stalo už znovu. A to je další drak, který jde pro Erines. A Gunrunner z kontrolované hry, kterou můžou úplně v klidu vyhrát. Dělají noční můr. A to je velká škoda. Derpy tomu teď moc nepomůže, protože tam přichází Hidan, aby ho trošku zpomalil, dokud nedoběhne ta skvadra Erines, kteří se do něj pouští účko. Odklíštěte na agru v první řadě žábu, že jo, protože priority, ochránci přírody by tady neměli moc radost, zatímco Derpy se snaží utéct, tam přichází jimi. Společně s Klíštětem získávají kill a ani na pomoc Soul, který běžel, nic nezvrátí na tom, že Jakey může pokračovat dál. Nakonec Soul je ten, který by mohl být problémy, snaží se flashnout, ale neflashnout tak, jak by si přál, a nakonec ho potrestá Neon, který si odnese jednoduchý kill. Erines zatím se daří perfektně dominovat tuto hru. A Klíště s jimi začínají Barona. Pětice hráčů týmu Erines rozjíždí Barona úplně vším, co mají, zatímco Doodlap společně se Saviorem jsou poblíž trůšot baráš, ale by že před midlane se tohle vyžere draka! Můj bože, tak... Teď jsem se málem po... Tohle bylo fuck close! Tohle bylo fuck hrozně close! Nakonec snad dokonce Klíště byl ten, který sebral Barona s Hecarimem! S Hecarimem! Tady nevím, jestli úplně nepřišla ta perfektní souhra smiteů společně s vytrhnutím těch oštěpů ze strany Kalisty, vytrávat oštěpy, ale budou chtít i z Rumburaka, který opět neví co by, tak přemýšlí, že by se nechal odchytit, což se mu možná podaří, protože nemá Iceborne Gauntlet, nemá dokonce dokončenou ani Trinity Force, tím pádem žádný bonusový movement speed, mobility nebo nic tam není, bude chtít skočit přes zeď, což ho nakonec zachraňuje. Zatímco Derpy se nechává odchytit od Jimmyho a tam už přichází zbytek hráčů z týmu Erines. Derpy se dává na útěk, nakonec všichni z Gunrunners budou v bezpečí, pokud Jimmy se svými Spirit Rushy nenajde dobrý charmy, přesto ale najde kill Soul teďka s Doodlavem, trošku vytažení, a tam už se snaží Dejky někoho z nich chytit. Možná mohl použít katalysm klidně na oba dva hráče, ale nakonec Erines rozhodli, že budou pushovat
První věž už je na zemi, inhibitorová věž by měla následovat Soul s Durlavem, jsou tady zatím sami, teď přichází Rumburak zároveň s Saviorem, s tím ale nic nezvládnou. Herines berou věž, budou chtít vzít inhibitor, Gunrunners neví co s ním. Dokonce nakonec Savior dostává engage, ale to je hlavní tank, který nemá moc damage, to není moc chytrý. Neon se snaží kajtovat i Soul a zatímco Savior flashuje pryč, tam pro něj Dejky, který to trošku přehnal, ale perfektním flashem se zachraňuje. Kalista je ta, která získává jeden jediný kill na Dudlavovi, jenže snažil alespoň účkem někoho zastunovat. Nakonec se Erin stavují zpátky, Rumborak se ještě snaží porazit klíštěti, který mu ale dává víc damage jedním spellem než Rumborak všema basic atakama. Soul nemá svůj chronobreak, tím pádem nemá moc šancí skákat dopředu pro to, aby tohle přežil. Erin se tím pádem stahují zpátky a v 25. minutě opět získávají důležitý objektiv. Tak jak tomu bylo, tuším, v poslední hře, zhruba v této minutě. Daří se jim solidně otáčet každou situaci, kterou Gunrunners začnou. A wow. Souls teďka pouští do Imiho, tam je zároveň Rumburak, Imi v oběti dvou hráčů a přichází mu na pomoc Neon. Ten zabíjí jednoho hráče, bude chtít zabíjet i druhého a víme proč? Víme, že přichází Surrender a znamená to, že Gunrunners opět prohrávají i v druhém duelu, který pro ně dneska byl. No, co dodat? Řekl bych stejná pohádka. Gunrunners by si měli uvědomit několik věcí, které je dělí od ostatních týmů v tabulce. Ve vyšší tabulce? Výš v tabulce? Tak nějak, a to je prostě odchytávání. To se prostě komunikace v teamfightech. Já ani nemusím slyšet jejich teamspeak a úplně vím, jak strašně ticho a jak špatná komunikace tam musí být, když se děje tohle, protože oni umí hrát skvěle. Oni nám prokázali několikrát, že umí porážet týmy, že umí porazit třeba i ESBu. A pak přijde tohle. Několikrát za sebou. To není to, co od Gunrunners chceme vidět. Je to velká škoda. Nadějný tým, nadějní hráči a bohužel se jim nepodaří získat ani druhé vítězství v dnešním dualu. Jsem se trošku zasek. Každopádně samozřejmě gratulujeme týmu Erines, který kontrolovaně udržel své vedení, získává inhibitor. Následně Surrender, který Gunrunners tedy podali, znamená, že si zasloužili další tři body do své tabulky, no a nás už čeká třetí zápas. Já si dám chvilku pauzu a za malý moment budeme zpátky již s dalším duelem ROG Masters 2015.